Ubisoft včera večer představil novou hru ze světa Toma Clancyho. Bohužel nejde o návrat oblíbené stealth akce Splinter Cell, ale o PvP first person střílečku Tom Clancy's Ex-Defiant, která si bere hodně věcí z Division. Tom Clancy's Ex-Defiant bude zdarma s mikrotransakcemi. Hra se nachází v rané fázi vývoje a bude se odehrávat v arénách, kde proti sobě bude bojovat 12 hráčů ve dvou týmech 6 proti 6 v herních režimech založených na plnění cílů. Potvrzeny jsou kompetitivní módy Team Deathmatch, Domination a lineárnější Escort. New York z The Division doplní postavy z různých sérií Toma Clancyho. Dostupné frakce budou 4. Wolves, které známe z Ghost Reconu, Echelon, které známe ze Splinter Cellu a Outcast a Cleaners, které známe z Divisionu. V budoucnu Ubisoft slibuje další postavy. Od Ubisoftu je to rozhodně chytrý krok k tomu, aby vyhrali zelenou firmu roku, protože recyklovat už jednou recyklovaný obsah dokážou opravdu jen oni. Dle toho, co jsme se dozvěděli, na začátku každého kola si hráči mohou vybrat frakci s unikátními vlastnostmi, poté vyzbrojit svého defianta primárními a sekundárními zbraněmi a přidat vybavení. Zajímavé je, že loadouty lze při respawnu měnit, takže si kdykoliv můžete svou postavu přizpůsobit tomu, co dělají nepřátelé a pokusit se získat výhodu. I když v Ex-Defiant bude mnoho schopností, tak hra bude soustředěna hlavně na střelbu. Kdy už v ukázkách šlo poznat, že se bude jednat o rychlý kombat a žádné kropení celého zásobníku do jediného nepřítele. Doufejme, že to takhle zůstane. Tom Clancy's Ex-Defiant je oznámen pro PC, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One, dokonce i Google Stadia a Amazon Luna. Od 5.8. bude probíhat uzavřené testování určené hráčům ze Spojených států a Kanady. Testy pro ostatní regiony budou spuštěné později. My teda doufáme, že se na bojišti v Apexu, teda v Ex-Defiant, potkáme co nejdříve i s vámi.